Já jsem Filip A já jsem Lukáš. a vítáme vás u našeho společného videa ze hry Rocket. Můžete si všimnout, že tady jsem sám, jakože v lobby, ale Lukáš tady sedí vedle mě a dáme si každý po jedné hře, takže jo, můžeme jít do toho. Veterán a veterán. Aha, tak já jsem semi-pro, easy no. Master. Ok no. Nevím, proč mě jakožto semi-pro to háže takové ránky. Asi hraju jak oni. Já si to vůbec nebudu dávat, takže mě omluvte, ale tady jsou jako nějací fakt dobří typci. Ne, to jsem počutil asi já. Tak tohle jsme asi prohráli, no. Proti takovýmhle soupeřům se špatně hraje. Tak to byla největší halus, co jsem kdy dal. Dobře to dal z letu, typek. Nějak se to okouslo, omlouvám se. Co to je? Nemám ponětí. Žrávka. Jdu se podívat, jak to vypadá. To je anténa, jo. Lol. Bych to auto měl do zelena, tak si to dám, ale takhle se mě to moc nelíbí. Ne, vůbec. Tak měníme role, teďka jde hrát Luky. Mě, pánové, jdu bránit. Někdo to udělal za mě. Tak tohle byl moc pěkný gol, to musím uznat. Tak jako on tam dal v hřiště úplně takový halus gol. No, říkal jsem Mad Max, co to je za rank? Tak to jsme se pěkně srazili. Oni to vyhráli a je to gól. Protože tohle bylo fakt jakože nevydané. Yes, dal jsem gól. Ach jo. Škoda. Další gól. Veterána. Výborně. Tak to bude vše, dámy a pánové. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud nám nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr. My se s vámi loučíme a čau. Čau.